Ano, a jako právě probíhá druhá etapa rekonstrukce Čechovy ulice. Já bych se ráda zeptala, jak hodnotíte tu první, která už je hotová? Tak ten projekt má takový svůj příběh. Ten projekt byl dělaný asi na třikrát. My jsme měli jiné varianty řešení té ulice. Původně tam měl být středový pás osvětlením a zazelení, mělo to být o něco širší, ale byť jsme byli ve všech normách, které říkají zákony, tak nám to bylo dvakrát vráceno dopravní policií na Mělníku k přepracování s tím, že tam našli věci, které podle jejich mínění by mohly být dopravně složité. Říkám, byli jsme, ten projekt byl podle všech norem, které říkají zákony o dopravě nebo o silniční zákon. Ale policie má rozhodné slovo, takže jsme to museli předělat. Proto i došlo k částečnému snížení těch parkovacích míst, protože policie chtěla u každé křižovatky velké rozhledové poměry, proto jsou tam ty velké oblouky, kde se nedá parkovat. Takže to byly takové omezující věci, které část občanů nevnímala úplně kladně. Na druhou stranu, konečně to vypadá jako nějaký silniční prostor v zástavbě. Celou dobu tam jítaly strašně rychle motorky, auta, byla tam široká asfaltová komunikace, rozbitý chodníky a to bylo všechno. Dneska to je daleko příjemnější pro pěší dopravu. Je tam vysázeno spousta stromů, někteří to kritizují, že jsou špatně zasázeny a podobně, ale je potřeba si říct, že tam žádné stromy nikdy nebyly. Skutečně tam žádné stromy nikdy nebyly v té ulici a teďko tam jsou. Takže to prostředí se částečně zlepší a ta situace si myslím, že se tam uklidnila a že i ty lidi, kteří tam bydlí, tak vidí, že se to jako dopravně a bezpečnostně velice sklidnilo. Ty on tam už tam tolik nejezdí, využívají tu hlavní trasu, tu Přemyslovou ulici. Takže to, z tohoto pohledu to splnilo to, co to mělo. To, co bylo, ten základ, který jsme chtěli. Na to navazuje ta druhá etapa, to bude ve stejném módu, jako byla ta první etapa, takže už se zase ozývají některé negativní názory, že se sníží počet parkovacích míst. Ano, sníží se počet parkovacích míst, to je pravda. Ale zase vznikne tam nová zeleň, bude to bezpečnější pro pěší dopravu a myslím si, že ve finále takhle by měl městský prostor vypadat. Rádi bychom do budoucna navázali rekonstrukci ulice Jana Palacha, tak aby i tam se ty povrchy zlepšily, aby se tam zlepšila ta vyšší bezpečnost. Mm-hmm. Vlastně tu první etapu zkomplikovalo podloží, může se tohle stát znovu při těch dalších etapách? Tak samozřejmě už se s tím daleko více počítá, než se s tím počítalo na začátku. Ta ulice Čechova je vlastně pokračování těch mokřin, které vedou od země směrem do Kralů. A proto tam to podloží je takový. Tady v té druhé etapě už jsme dál od těch bažin, takže tady už to určitě není tam, co sondy dělali. A samozřejmě, pokud se bude dělat Palachova, tak ten kraj opět mohl šetřit. Až bude dokončena druhá etapa, je už znám termín, nebo aspoň přibližný výhled té třetí etapy, která naváže? Ta třetí etapa, která by měla navazovat od konce druhé, to znamená od Čafaříkovy ulice až po celou ulici Vrchnického až do Kolčického ulice. Já bych rád to naplánoval do rozpočtu na příští rok, tak aby celá tato etapa mohla být dokončena v roce 2023. Uh-huh. A co revitalizace těch všech napojených ulic? Počítá město nějak s tím v rozpočtu? Tak to už bychom dělali samostatně, buď prostřednictvím technických služeb nebo malými zakázkami. Jsou to všechny ty boční ulice. Oni některé, třeba jako právě ta Šafaříková ulice, byly už hotovy. Některé ještě chybí, například komunikace, která byla ve starovce Zelený strom směrem Přemyslovy, takže to by potom navazovali, ale to jsou drobné opravy, které se dají udělat během krátké doby vlastními prostředky na rychlé výběrové řízení. A jak se vůbec obyvatelé vypořádali s úbytkem parkovacích míst, protože tam vím, že se nakreslily ty místa, tím pádem se trochu snížil ten počet, sedlo si to nějak? Tak je to vždycky tak, že když se dělá nový projekt, tak musí být podle nových norem a ty normy říkají, jaké má být parkovací místo, přesně to dáno. A pokud se to vyčlení, ať už teda, že se namaluje barvou, nebo se to vyčlení nějakým barevným zámkovou dlažbou, tak v tu chvíli samozřejmě na místa, kde jsou tři, se běžně vešly ty auta čtyři. Jo. Tak je to trošičku na tom, na těch obyvatelech, jak se tam poskládají, protože nikdo je nebude pokutovat za to, že tam místo tři stojí čtyři. Ale myslím si, že už si to tam trošičku sedlo, že si našli jiné místa, kde můžou parkovat. Ale víc lidí začalo využívat prostory ve svých domech, to znamená svoje garáže, které tam je, nebo svoje dvory. A neslyším v poslední době nějaké stížnosti na to, že by tam bylo málo parkovací. Dobře, takže se budeme těšit na krásnou novou rekonstruovanou ulici. Děkuji za rozhovor. Děkuji taky.